Velikost autora se často měří jeho obavami předtím, než pokřtí knihu, a potom nadšením, když na křest knihy přijde tolik lidí, že se nevlezou ani do obřadní síně. Já přeji autorovi a především líšňákům, aby si užili četbu nové knihy od Ludvíka Belkrediho. Ta kniha je koncipována tak, aby tam bylo obsaženo všechno, co se týká v podstatě líšně. To znamená od původu názvů, původu ulic, názvy tratí jednotlivých, jak se vyvíjely názvy, jak se vyvíjela obec vlastně, jak byla založena od pravěku, jak se vlastně vyvinula zástavba náměstí Líšně. Ten sběr materiálu samozřejmě ten nebyl permanentní, to jsem sbíral po dobu, já nevím, 20-30 let, postupně hlavně fotografie a informace, a poslední vlastně 3 roky jsem to psal.